Elektroda Chemwelt 9200 má speciální strusku a pevnost svarového kovu 100 kg na milimetr čtvereční. S její pomocí vytáhneme zalomený šroub, vrták nebo závitník z jakéhokoliv materiálu a v jakékoliv poloze. Svářet můžeme invertorem s držákem elektrod zapojeným na plus nebo transformátorem. Na ukázku jsme vybrali náboj kola traktoru se zalomeným šroubem o průměru 1 cm, hloubce 4 cm. Použijeme elektrodu průměr 2,5 mm a svářecí proud nastavíme na 75 A. Elektrodu vedeme kolmostředem díry tak, aby se ze stran nedotýkala okolního materiálu. Zvolna naváříme směrem nahoru, netlačíme, sváříme přerušovaně. Jakmile jsme téměř na povrchu díry, vezmeme průbojník a kladivo a několika údery uvolníme strusku uvnitř otvoru. Pak přeložíme na díru matici odpovídající průměru díry a pokračujeme ve sváření stejným způsobem až na horní hranu matice. Vezmeme klíč a otáčíme maticí, abychom uvolnili šroub s čepem. Odstraníme matici a očistíme ji od strusky. Pomocí několika silných úderů kladiva uvolníme šroub a odstraníme strusku z vytvořeného čepu. Nasadíme očištěnou matici a přivaříme. Necháme vychladnout. Poté je možné matici vyšroubovat. Pokud odstraňujeme zalomený šroub v horizontální poloze, je důležité postupovat velmi pomalu a návar provádět směrem k horní části otvoru, protože rozstavený materiál má snahu stékat dolů. Pokud se vytažení šroubu nepovede, je možné, že svár uvnitř díry byl zhotoven příliš rychle a není propojen. V takovém případě odstraníme vzniklou strusku z otvoru pomocí průbojníku a vyfoukáme kompresorem. Poté celý postup opakujeme.